Milé děti, dnes vám povím legendu o obrovském pokladu. Tato legenda praví, že zde, někde v tomto magickém kraji, za 9 horami a 7 řekami, jednoho krásného dne před mnoha a mnoha lety, zakopala Kořenová Zdena veškeré své bohatství. Nikdo si do dnešního dne není jist, kam přesně tento poklad Zdena ukryla. Po staletí se snažilo mnoho odvážných jedinců najít tento poklad, ale vždy neúspěšně. Dnes vám řeknu o dvou mladých dívkách, které se o nalezení tohoto pokladu taktéž pokusily. Tyto dvě mladé dívky měly zcela odlišné cesty. Přesto se ale v jednom okamžiku jejich cesty střetly. Co to pohledáváš? Luštím. Co luštíš? Šifry. Jaký šifry? Ti může být jedno, co tu děláš ty? Já hledám poklad. Poklad. Hej, počkej! Jelikož lidská chtivost je neutěšitelná, započal mezi dívkami lítý boj. Hej! Navzájem se předháněli a škodili si, aby se každá dostala k pokladu jako první a mohla si ho nechat celý pro sebe. Cesta byla dlouhá a spletitá a žádná z dívek nechtěla dát té druhé nic zadarmo. Zkrátka, v sázce bylo až příliš mnoho. Tady seš ty první, te! I přes všechny útrapy byl však jejich souboj velice vyrovnaný. A když nakonec obě dorazily k pokladu, ani jedné již nezbývaly síly se o nalezené bohatství přijít. Jejich udivení však nenalezly v cíli jejich cesty žádné zlato ani drahé kameny. Nýbrž něco mnohem cennějšího. Tak, milé děti, z tohoto příběhu plyne ponaučení. Tím pravým pokladem není sláva ani bohatství. Nýbrž je jim pravé přátelství. Děláš si kurva prdel. Ti jebe, ne? Uhni. Thank you.